Jsi mi dělal fotku. Je to podobný, ne? Hmm. A jak to voní? Tak, hezky pěkně. Sundejte všechno, co máme na stranách. Tak, prosím vás, tamhle pozor. Já... Vlažná voda a hladká mouka, jo. Poměry máte v receptu, jo. Jde spíš o tu konzistenci, pojďte si ošahat, abyste věděli tu konzistenci. Tak dvě hoďky, určitě dopředu. A jenom dvě hoďky. Hladká mouka a voda? Jo, ono to nekyne, ono to trošičku jakoby nabide. Díky tomu, že to, si to vlastně jakoby nechá v pokojové teplotě takhle hezky odležet. My z toho děláme každý štrudu, tak si to stačí tam ocet. Jo, a to je normálně listový, jako by, který se překládá. Ne, my ho normálně jo? Uděláme pak. Tak, taková má konzistence. Tak, vezmu si takhle kousek toho těsta. Asi přibližně takovýhle množství, možná trošku menší. A hezky si to těstíčko propracuju, jo? Ne, vůbec žádný věci, jenom opravdu jakoby hladká mouka, voda. Jo, takhle hezky se vám udělá to těstíčko. Si ho trošičku rozděláme. Tradiční způsob je, jak všichni asi znáte, tak oni to vlastně jakoby takhle pláce, jo. Nejdřív si z toho udělají tu placku a pak vlastně tu placku takhle přehazujou vlastně jakoby přes ten ukazováček, aby se jim to vytahovalo, jo. Takhle to hezky vytahujou. Nepoužijeme válček. Do zbrodnutí, aby jsme tady nebyli dlouho, protože se vám to určitě jakoby nepovede udělat tak, jak to dělají hezky oni, aby to byla ta tenoučká placka, kterou bychom to měli mít. Která by měla být ještě trošičku jakoby, víc placatá. Tak. Měla by být asi zhruba takhle placetá. To je ta vybouchaná, jo? My se to naučíme trošičku jakoby s válečkem, oni i ten váleček používají, když dělají třeba placky čapátý, jo? Tohle jsou pánvičky na ty placky čapátý právě, který se učíme v indické kuchyní dvojice. Ale nám se dělá v tradiční peci tandoor, jak mluvíme, udělá se takhle ta placka, vlastně jakoby dá se to ten tandor, pokud někdo neznáte, tak je hlediná nebo kamen, to je takové jakoby oválny, tam se dávají ty špejle, vlastně to tyka, dělá se tam ten nán, který se dá takhle jakoby na stěnu toho tandoru. On se hezky nafoukne, zčerná trošičku na povrchu, mají dvě tyče, na konci ty jedné tyče je takový hák, tam nabodnou vlastně, na konci druhé tyče je taková malinká špachtlička, touto odendaj, vyhodí to ven. A tam vlastně, pozor, tam mají rozpadná ta pána, to je to nejde. A, no, dneska je to zapotřebí. A to, a potřou to máslem ghee, anebo nějakým různě ochuceným máslem, třeba česnekem, nebo zase kurkumou a tak dále. Ale ta kurkuma většinou jde dovnitř. Ale my se naučíme ten tradiční, jakoby ten základní nán. Těch nánů můžete potkat spoustu. Může tam být kefírový mlíko, může tam být trošku mlíka, trošičku droždí, může tam být česnek už vevnitř a tak dále. Ale tohle je ten základní. Potom už, jakoby, když máte jinou mouku a dáte tam třeba různý druhy jakoby koření, anebo čerstvých bylinek, tak už jsou to spíš roty, anebo potom se dělá ty čapáty, ale ty jsou z takový hrubší mouky. Přijďte potom na indickou kuchyni dvojku a to si tam ukážeme. Tak. Tak, vezmu si takhle tu placku. Trošku si pomoučím a teď dávejte prosím pozor. Nepotřebuju tam moc té mouky, aby jsme ji tam neměli hodně, ale je to, aby to bylo taky hezky vláčný. Začnu úplně od začátku a vlastně jako jedu netlačím, začnu v prostředku hodně tlačit, a dojedu až do konce, kdy přestávám tlačit, jo? A zase. Netlačím, hodně tlačím, přestávám tlačit a dojedu až do konce, jo? A zase. Netlačím, hodně tlačit,
přestanu tlačit, dojíždím až úplně do konce. Zase úplně od začátku a takhle, dokud nemáme tu požadovanou kloušku. Není zapotřebí, aby ten nán byl úplně pravidelný jako pizza, jo? Ono, když to má nějaký jakoby jiný tvary, tak to má svý kouzlo taky. Důležitější je tam opravdu jakoby vytlačovat takhle, protože aby ty strany byly vlastně jakoby zaobleny. A potom si to ukážeme proč, protože ta placka se musí prohřívat zevnitř, aby nebyla syrová. Na povrchu ona se udělá, ale vevnitř může být trošičku syrová. Ona by se měla nafouknout a vlastně jakoby ten teplý vzduch vevnitř to těsto vlastně jakoby udělá už hotový, jo? Takže zase. Ta normální hladká mouka. Normální klasická hladká mouka, jo? Oni taky používají, samozřejmě lidi mají trošičku jinou, než my tady mám. Mě zajímalo, protože já jsem ze studií chodila na brigádu k člověku, který byl do restaurace, který žil v Japonsku, a ten mi vysvětloval, že když tam měli českou restauraci, a to žil v Japonsku, tak v životě neudělali knedlíky. No. Museli tu mouku vozit z Čech. Jo, a moje sestra žije kousek dál ve Švýcarsku a když chce dobrý bramborový knedlík, tak žádá můj mámu, aby ji přivezla sebou, jako 5 kilo bramborový, no. Jo, jako prostě... A když jsem měl za kamarádku do Itálie, tak jsem jí vez 5 hlaviček, jakoby celé zašlo. Jo, tam takže to s těma moukama, jak to znám, že v té zemi jako ta mouka je relevantní nebo nevím. Tak jakoby podnebí, půda a prostě jakoby... Jo, ale jestli bych se na to podívám a znám naši hladkou, jestli se jako kouknu, protože to je jako jejich hladká a ve finále to je vlastně něco úplně jiného. A nebo jestli jsem, jako podle člověk se tak jako můžu jako zorientovat. No, podle barvy a ty konzistence, ta hladká by měla být takové nejsvětlejší. Oni tam mají ty mouky spíš jako na žloutlý, anebo až do hněda. Na ty čapáty jsou až jakoby hodně tmavý. Oni tam mají úřední jazyk, tam mají angličtinu. Jo, oni jak si mezi sebou moc nerozumějí, tak tam mají angličtinu. Díky kolonizaci na tom jihu mají i francouzštinu, jo. Mluví tam trošku i francouzsky. Protože tam byla kolonizace jejich používání, třeba bagety do dnešní doby, kde třeba na tom street foodu to kuře tyka dávají do bagety, že nemají to stáhnout, protože Francouzi přivezli díky kolonizaci prostě bagety, jo? Ale to je plenární. Tam na to je úplně v pohodě, protože ta pálmička musí být strašně moc rozpálená. Potřebujeme právě tady ty pálmičky, které se dají rozpálit až na nějakých těch 300 stupňů, což se nám trošičku jakoby přiblíží tomu tam. Ale pokud nemáte plyn, tak to nerozpálí. Pokud nemáte plyn, tak vám potom řeknu další věci. Ale teď už se strašně zdržujeme. Potom, až budeme vaši, tak si všechno tady to řekneme. Nezapomeňte na to, kdybyste měli nějaký dotazy, ale já bych sem rád už jakoby to pokročil. Tak, vezmeme. Je důležité, aby jsme to zbavili té mouky, takže to hezky takhle vlastně jakoby sundáme z toho. Dáme to na tu pánev. Já jsem použil docela dost těsta, takže je to docela velké. Tak, teďkom to tam necháme, hezky se nám to začne nafukovat. Necháme to nějakých 8-10 sekund z jedné strany. Poznáme to vlastně, když se koukneme, aby se to tam trošičku jakoby opeklo. A není to tak třeba? Tak. Nevadí. Okay. Teď už by to mělo být OK. Začne se to trošičku víc nafukovat, tam už to necháme kratší dobu. Jo. Vezmeme to a dáme to přímo na ten oheň, takže se to mělo začít jakoby nafukovat. To je právě ta myšlenka toho, aby se to vlastně jakoby dělalo z toho vnitřku. Jo. Takže hezky takhle párkrát. Dokud se to nafukuje, tak to nechte bejt a nic si nedělejte. Pokud se to přestane nafukovat, už to sundávejte. Jo? Vidíme, že to furt jakoby něco dělá. Vidíme, že tady to je míň, tamhle je to víc trošičku, takže to dáme zase jakoby třeba takhle, aby se to hezky nafouklo ve prostřed. Jo? To na indukci asi neudělám. Na indukci neuděláte. Dáme to, pokud to máme hotový, dáme to vedle takhle na pekáček. Vezmeme si tady mašlovačku. Vezmeme si trošičku toho másla, ne moc, nepřeháníte to. A jenom takhle. Třikrát, čtyřikrát pomažeme. Vezmeme útěrku, skládáme je na sebe, aby nám nestvrdly, aby se zapařily, aby byly hezky měkký, aby se dali používat. A hezky takhle pěkně přikrajeme. Jo? A hezky pěkně skládáme na sebe, ať se zapaří. Takže teďkom první vás poprosím. Prkýnka a nože dejte stranou, udělejte si tam pořádek.
Máme butter chicken a máme chana masala. Chana znamená co? Cizrna. Výborně, masala. Směs. Výborně. Takže máme cizrnovou směs, chana masala. Máme tady butter chicken, dalo by se říct. Maslý. Jinak? Maslový kuře. Po česku, v Indii bychom to měli pod názvem. Ghee murghi, jo, je to úplně jedno. V tohle chvíli nám tady z těch dvou pokrmů bude ten jeden pomáhat vlastně dochucovat tu rýži, protože oni vždycky tu rýži vlastně něčím dochucujou, aspoň trošičku kurkumou, aby to mělo aspoň obarvené, jo. Může se to obarvovat vlastně jakoby dálem nebo přidávat se dál. Tarka dál děláme v Indii dvojce. Teď použijeme tu chana masalu, takže dáme ji vlastně na tu rýži, jo, aby nám dochutila tu rýži. Samozřejmě oni to mají v takových těch stříbrných mističkách, jo, krásně, ale normálně se stoluje, zase se vracím k tomu, beru to vlastně z té části, jakože přijdete k ním na náš, jo. Oni tolik toho nádobí nemají, takže to prostě jeden talíř nebo jedno plato nějaký, jo. Vezmu si tady kuře tyka, nebo by se dalo taky říct? Murghi tyka, murghi tyka, tyka znamená? Tyč, pejle, jo, tohle se dává se do tandoru, jo. Nesmíme zapomenout teda zeleninové pakoras, který vlastně jsou jako příloha nějaká, ta se k tomu jí. Nám by měl být vzniklý, ten vrchní asi úplně jakoby nebude, takže si vezmeme ten spodnější nějak. Samozřejmě vůbec nepoužíváme tu levou ruku, musíme utrhávat, jo? Ten nám funguje jako nějaký jakoby naběradlo nebo takhle něco, takže ten si necháme tady na straně. A teď už bychom vzali nějakou tu mističku, já si vezmu jenom trošku, protože už jsem překořeněnej tenhle ten týden. Takže promíchávám si chana masala s tou rýží. Neexistuje tam žádný bonton, nepoužívají ty příbory, ale jedna věc se tam považuje za špatnou, a to, když se vám jídlo dostane na vlastně jakoby na dlaň, jo? Jí se jenom konečkama prstu, jenom takhle se s tím jakoby hezky pohrává, jo? Takže si vezmu tu rýži, udělají si takovou lopatku a vlastně jakoby tím prstem si to vsunou do pusy, jo? Dají si k tomuto kuře tyka. Hezky pěkně. Vezmu si ten nám, proto ty větší kusy masa, aby jsem dokázal uchopit to masíčko. A samozřejmě si nabíráme tu šťávu a přikusuju k tomuto zeleninový pakoras, jo? Přeju vám dobrou chuť, pojďte si ochutnat.